Byl jednou jeden rytíř Hroch, který chodil po celém světě pěšky. Přešel sedmero řek, sedmero hor, došel do Vatikánu, přijal ho papež. Já vám nevyprávím pohádku, já vám říkám pravdu, mluvím o skutečném poutníkovi, který žije v dnešní době. Naši kolegové z pořadu Na vlastní oči připravili o tomto podivuhodném muži už i dvě reportáže a jaké má plány do budoucna, to už nám prozradí sám. Přichází poutník, rytíř dnešní doby, pan Petr Hroch Binder. Dobré ráno. Dobré ano, ráno. Dobré ráno. Zdraví se dobré ráno? Nebo jak se zdraví u vás? Jak kdy? Teď je hrozně brzo ráno, já si lehnu. Si lehnete? Ano, můžete ležet, jinak my připomeneme, že Hrochovi se nevyká, takže kdybyste se divili, že si tykáme, tak je to proto, že Hrochovi se nevyká, tak je to tak. Přesně tak, Hrochovi se tyká. Ano, tyká. Takže hned do začátku tykající první otázka, jak vznikl Hroch? To je dobrá otázka. Hroch jako takovej, jako přezdívka, vznikla před 12 lety zhruba, kdy jsem vytopil jeden nejmenovaný hotel, protože se hrozně rád koupu a když ve sprše není zástěna, tak trochu vycákám ven. Tady se mi povedlo vycákat tý vody na dvě patra a kolega, který tam pobíhal v ponožkách, tak křičel, ty jsi Hroch a už mi to zůstalo. Jaké bylo první putování Hrocha? První putování Hrocha bylo v roce 2005 a to bylo z Prahy na Horní Hrad, jo, protože Horní Hrad vlastně byl na začátku těchhle z těch Hrochovin. Tam jsem jednou dorazil v červnu 2004 s mámou na výpravě za turistickýma známkama a zamiloval jsem si to místo a hledal jsem způsob, jak tomu Hornímu Hradu přinést co nejvíc peněz. A protože moje peníze už nestačily, tak jsem vymyslel, že teda půjdu gotickou pouť, pak z toho napíšu knížku a budu ji vyměňovat za příspěvky na hrad. Tak on ten Horní Hrad, Hauenstein se jmenuje, je to tak? Hauenstein. My jsme viděli v reportáži Na vlastní oči, pokud jste sledovali, věřím, že ano, viděli jste, jak ten hrad vzkvétá, tak už je to nějaký pátek, tak jak vzkvétá dál, jak se daří hrad? Zkvátá jako blázen. Co je dobrý, tak je tam vidět každá koruna. Jo, není to jako na různých jiných projektech, kde se utápějí 100 miliony a není to vidět, tady je vidět skutečně každá koruna. A to by nebyl poutník Hroch, aby nezačal vymýšlet, co dál, takže postupně přibývají další dárky toho putování Hrocha a podporují se další projekty. Jo, léčebna v Bukovanech například, dětská léčebna, staví se hospic v Kovářský a tak podobně. Takže už je toho spousta. To je krásné. Řekněte mi, jak vypadá takový jeden den Hrocha? Každý je jiný. Takže dneska třeba se musel stávat hrozně brzo. Naprosto šíleně. Tak nevstáváš běžně takhle? Ne, nevstávám. Ne, v kolik tak vstáváš? Já běžně vstávám, a to bych teď neměl možná říkat, ale nejradši vstávám kolem 10:00. To je tak nějak jako ideální hodina, kdy hroši se probouzejí. Tak ano, my jsme tady zmiňovali na začátku to, že se rekonstruuje, že se staví léčebny a podobně. Tak není to všechno úplně zadarmo, určitě je potřeba sehnat ty peníze. Ty už jsi tady zmiňoval, že jsi psal knížku, tak jakým způsobem získáváš ty finanční prostředky? Přes dárky putování Hrocha. Jo? Je tam vlastně od malinkých věciček, placky třeba máme, hroší placky, teďkom placky na kočovný divadlo, to jsou řádově 10 koruny až po stříbrný medaile, což je taková exkluzivní záležitost, kdy jsem jedničku číslovanou nesl papeži právě v rámci té poutě do Vatikánu. A to už je exkluzivní záležitost prostě za hodně peněz. Zmínil jsi se. Já s tím tykáním budu mít trošku problém, to se omlouvám. O cestě do Vatikánu přijal tě i papež. Ano, i papež mě přijal. Řekni nám něco o tomto výletu. Bylo to naprosto šílený, nedokázal jsem si dopředu představit, jak to bude vypadat. Hned první den jsem si totálně pošramotil o hambí, takže se mi šlo hodně špatně. Od druhého dne jsem šel na ostro, kdo neví, tak ať si to někde namaluje nebo najde. A těch 1544 kilometrů jsem zvládnul ani nevím jak. Potom, když jsem vlastně psal tu třetí knížku, tak prostě jsem si říkal, to není možný, že jsem to ušel. Ale ušel jsem to a vedla mě vlastně ta touha vyzkoušet něco, co mi všichni tvrdili, že se nedá. Jo, a to sejít se s tím papežem, s Benediktem 16. A díky přátelům se to povedlo a musím říct, že to setkání bylo kouzelný, protože mě zajímala jedna zásadní věc, naprosto zásadní, jak papež voní. To mě hrozně moc zajímalo, protože já jsem si říkal kadidlo. Nebo prostě, nevím, něco jiného a zjistil jsem, že vůbec nevoní. Vůbec, absolutně. Jako. Žádný pák. Takže vůbec. Bylo to zklamání třeba potom nakonec na místě? Ne, bylo to zajímavé. Řekl bych, že to koresponduje s tím, jaká je to osobnost.
Jo. Byl jsem zvědavý na rybářský prsten. Nikde jsem nenašel detailní fotku, tak jsem ho olíbával, abych zjistil, abych si vryl do paměti, jak vypadá rybářský prsten. A stejně jsem to zapomněl. Takže. Já bych v rychlosti řekla, jaké máte nejbližší plány. Nejbližší plány dospat se a 5. července, což je tuším zítra, ano. Tak vyrážíme na Kočovné divadlo, což je takový protipol vlastně cestě do Vatikánu. Jo, to je opravdu taková záležitost, kdy cesta do Vatikánu byla taková individuální záležitost, kdy jsem šlapal se svými myšlenkami. A Kočovné divadlo, který jedeme od 5. července do 2. srpna s koníkem, skrytým vozem, tak je taková kolektivní záležitost, jo? Že lidi vlastně se můžou připojovat i během toho kočování. Divadelníci, kejklíři, šermíři, kdokoliv si chce vystoupit, tak zavolá na číslo na těch webovkách a řekne, Sorone, já chci přijet za váma, kde jste zrovna? A Soron řekne, já nevím, já se musím zeptat Hrocha. A přijedou, zapojí se, vystoupí, no a z toho vznikne 5. knížka Putování Hrocha samozřejmě. Bezvadný. Takže máme se na co těšit. Petře Hrochu, my ti děkujeme mockrát za návštěvu. Za málo, děkuju za pozvání. Ano, předávám tady tvoji berlu, nebo jak se tomu říká? To je poutnická hůl. Poutnická hůl, dobře, tak. Přejeme ti spoustu šťastných kilometrů. Děkuji. A my si teď dáme hru o 30 000.